dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji úctivě. Dobrý večer. Děkuji úctivě. Tak samozřejmě v rámci měsíce lásky května jsem si neodpustil, dal jsem otázku do toho našeho programu na otázky. Dodržujete s manželkou prvomájový polibek pod rozkvetlou třešní? Odpovědělo 74% mužů, to je zajímavý. 48% řeklo, že ano. 37% řeklo, že ne. A teď přijde moje oblíbená skupina. 15% řeklo, že neví. To je strašně zajímavý, že někdo neví, jestli se s manželkou líbá pod rozkvetlou třešní. No, ale já jsem si říkal, že bude možná zajímavý měsíc lásky. Láska je všude, ve všech možných i komerčních aktivitách se mluví o lásce. Já jsem si říkal, že si uděláme malý opakování, velmi stručný. Vezmu to z Wikipedie, já vím, že to není důvěryhodný zdroj, ale myslím si, že to je napsaný docela hezky. Rád bych vám to všem připomněl a tak trošku i sobě. Láska je především akt vůle. Mnoho lidí si ji plete s počáteční touhou, přitažlivostí emoční i sexuální. Může se jednat o vztah dvou osob nebo o vztah k Bohu, věci, na to však navazuje i řada dalších významů, jako je láska k určité věci, k místu, k vlasti, k nějakému hnutí nebo ideji. V širším smyslu se někdy hovoří i o lásce k sobě, což nemusí být egoismus. Zvláštní místo zajímá láska v některých náboženstvích, a podle křesťanství je sám Bůh láskou. Právě proto, že se jedná o silný vztah ke druhému, může být z druhé strany také odmítnuta či zklamána, pak se hovoří o nešťastné lásce. To bych mohl učit. Mnohé případy nešťastné lásky jsou zaviněny nezralostí jedince a jeho osobností. Osobnost není vyvinuta a projektuje do partnera vlastnosti svých rodičů. Dávejte na to pozor a chtěl bych vám říct, i tento pořad je plný jenom lásky.